Zažbuchtaj Crafter a jedeme! Želená! A dneska budu pařit Happy Wheels. Nebo teď šťastná kolečka. More, šťastná kolečka. Ale ukážeme vám to. Tak, dáme browser Lego. Make face! Zkusíme make face. Takže tady, jak jsem pochopil, tak si asi máme vytvářet obličej. Tak něco vytvoříme. Jaká barva obličeje? Tak třeba červená. Ano, to by mohlo být taková sexy červená. Máme krásné háro. Háro, šňapák, má. A toto není propagace. Pozor na to. Ne, to jsem nechtěla, jsem chtěl vedle, to jedno už. Nos. Jasně, nos jako prase, to bude ale prase. Přesně nos jako prase. Dávejte pozor, ať si tady hlavně nezlomíte vás. Vygemenej bude zajíček, zajda. Pozor, nesmím si zlomit vás. Nebo mi to nesmí urvat hlavu. Hlavu. More, haha, to je prčop. Prčop. Jaké brejličky si dáme? Zkusíme tyhle. Brejle, hele, proč oni nejdou? Já chci ty brejle. More, otevři se. To nejde jako. Dáme mu nějaký obočí. To třeba bude vidět místo těch vlasů. Pojď. A jejda, na mě vypadlo, vidíte to? To je nějaký lak, pojď. Tady na konci musíte počkat 5 sekund. Taký krásný fešáček. A trapný, no. Ale dobrý, jako podle mě takhle. Hodnocený, dobře. A teď si zahrajeme můj level, co jsem vyrobil Gogovi. Pozor, nedělám reklamu na Google, ano? Ale vyzkoušíme si nějaké ty dobré mapy. More. Loading level. Loading level. Loading level. Loading level. Loading level. Loading level. No hurá, loading level. Loading level. A toto byl menší střih, trvalo to strašně dost. Takže někde si tady najdu svý jméno, počkej, podle ratingu. Ale já to nechci podle ratingu, já chci nevést. Och, promiňte. Ach. Omg, já tady ale nemám svoje, někde to musí být Crafter. Vždycky tady býval. Lala. Oh my god. Oldos. Loading level. A promiňte za tenhle malý střih, ale potřeboval jsem vám něco oznámit. Já začnu natáčet. Já teďka udělám trochu delší střih a začnu natáčet, ať najdu to kolo. Takže promiňte za tento střih, mně se restartoval počítač. No prostě mi to nešlo, nejde mi, tak si zatím zahrám. Má to jenom 65 a zatím nic ohodnocený. No, on Baltrou. Bitch Hector level. Co to je? Jo, házejte koulema. Trefte se. Win, tady musíme do toho, co je zakrytý. Tak tu máš, vole. Jen 3 koule? Ne. Daši. Rebič. Tak more. Morevič. Zase. To je těžká ovladatelnost. Hej! Morevič. Já to mám snad přeplnit, nebo co? Těžší. No! Tak ne. Jášku. To jsem nechtěl. Joho! Tak nic. Mám další koule. Ne, bez dvojsmyslu, prosím. Vím, že tady je pár lidí, kteří by se to nějak mohli blbě přemyslet. Tak to už mě vážně deptá. Ne, deptá. Hele, kde mám další koule? Další koule nedostanu. Chci koule. Pojď sem. Security. Dáme si to znova.
Máme 3 koule. Z toho škůlci má jenom 2. Bez toho smyslu. No prostě mě už to přestalo bavit a dere mě to, deptá prostě. Úplná hruza. Ronaldo or Messi? 0 hratelnost asi právě vydané. Dáme si neposlušného táti. Ahoj táči, tak jak se budem projet na kole? Jistě synu, máš rád Ronalda nebo Messiho? Tati, já se nemůžu rozhodnout, koho budem propagovat. A tati, já bych to vzdal, nebudu vyjadřovat radši, koho mám rád, a no, radši odejdem. Děkuji synu, máš výborný názor. Výtečný. Takhle to přiblížím. A trollface, total. Hele, tohle máš 5 hvězdiček, máte jenom 54 hratelností. To se mi nezdá. RGHD? Já to zkusím. Dáme si neposlušného otce znovu. Och, tati, my jsme zasekli. Já vím, synu. Proto. Jaum. Ty mě deptáš, synu. Tak já. Čau. Čau. Tati, ty mě deptáš. Čuch. Čuchej, moje prdel. Znovu. Haha. Lamer. Hej, seknu se oblast. Kámo. A teď. Tohle je opravdu stříhaný díl a ono to mě se totiž restartoval znovu počítače a ho mám nějak plnej. Tak dáme jenom play a zkusíme to z playe. Dáme si něco z playe. Oh my god, Pokémons! Zkusíme třeba neposlušného tátu. Takže neposlušný hrdínek. Volám si tebe, neposlušný táto a dítě. Tati, my jdem na Pokémony. Jistě, synu. Proč šlapu jako magor? Proč nešlapeš ty? Nemám tě rád, morebič. Tu máš, dej si napít. A má jad. Bazil. To byl můj bratr. Jmenová. Víš, co to je? Už chápu. A tatínku, ten byl. To je ale sila, kdybys takový byl taky, tak tě mám. Nekopej mě do toho zadku. Proč? To je, morebič. Jsi zlomil si ruce, synáčku? Ne, upadla mi noha. Ne, morebič. Aha. Tohle dělá to odpočítávání. No, more. Tatínku, jdem si teda na Pokémony. Ještě. Vidíš Pikachu? Prohlídni se ho perfektně. Vidíš ho naposledy. Ožralo, děl. Zpátky. Tatí, přežili jsme. Skoro ne, synu. Važ si mě. Tatí, pozor, je tady ten silák. Fuj. Co se dělá, takhle postříkat návštěvu? Bez bojí smyslu. Tatí, ty blíješ krev. Ale predlife, to dělá ta noha. Vidíte, mám urvanou ruku. Co to asi je? No, morebič. Hezky, jsem bezruký. Bezruký otče, já tě mám tak rád. Ne. Tohle kolo jde ovšem dohrát, ale trvalo by nám to spousty let. Je Prehistoric Belgium. Zkusíme Prehistoric Belgium. Cože? To byl nějaký dinosaurus? Můžete, že to je historie. A otevřeme dveře. Dobrý den. Je mikroskop. Budeme mikroskopovat. Bum. Uhněte, dovolím. Já vás rozmáčknu. Je super. To jsou hustý kýbly. Vrať se zmetku. Jak já nyní mám vědět? Hopla, loading level. Co to má být? Co se to tady zapíná? Ne, puste mě, určitě mě to zabije. Pust. Co se to děje? Do toho nemůžu vlízt, tak co to má být? Putuju časem. Časoprostorová kontinuum. A super. Liana. Je krásný. Je můj masový steak. A fajn.
Jima Hergot, teď už to nebudu jíst. Jsem to zabil na prd. Fe! Thank you food. Nemůžu za to vědět, co se stane. Oh my god! Já tam nechci. Už můžu, pryč. No, Morbič ještě na mě zautočí. Pane, promiňte. Asi mi nebudete děkovat. Ale přežil jsem. Jeskyňka? Asi nic. Co tady? No vidíš, neměli jsme do jeskynky. Ahoj. Ne, naser se, že jsem ti zabil děti. Jeď. Morbič! Tak jsme měli jet do jeskyně. No fuj, nějaká smradlavá voda. No fuj, tady je pramen smradlavé vody. Co tu máme? Drap. Co tady? Pust. Z. Morbič, sjedu. Ne? Takhle asi ne. Takhle? Já jsem se měl asi chytit za ten ocet, ale já jsem tam nespad. No já vím, jak se pohybovat. Z? Se chytím Zetkem. More, já si nevylezu. Promiňte, ale asi se zdržíme. Hele, ten dinosaurus se nějak pohybuje. Dinosaurus se pohybuje. Promiňte, ale tohle by mě taky trvalo. Já jsem takový nešikovný. Zkusíme tady nějaký Gogův level. Jak jsem to zkoušel. Třeba to bude další dobrý stav. Sakra. Loading level. Teďka bych to už nerad dělal. Taram. Prahistorik. A nebo fakt uděláme stop. Udělám si střih. Teď. Takže konečně se to načetlo a zahrám si tady ty můj level. Tady je, vidíte, od Fraptera. Frapter 1, 2, 3. 2707. Teda 2077. Už to hrálo 3 tyhle. Je to Gogoman TV vyhraje. Tady. Takže, jdeme. Je krásný level. Já vám na to poradím. Je na to, a zkusím na to s kým chci. Co vlastně tak jedeme na procházku. Dobře. Vidíš, záchod kamaráde. Na ten jsi směl dojít, než jsme vyjeli. Tati, tady něco pod náma buchá. Tu máš, ale. Hezky, vyhráli jsme. Projeli jsme start, projeli jsme cílem, prostě jsme vyhráli. Já se vlastně nemůžu dát žádný hvězdičko, ale to mě tak štve. Zkusíme Gogoman, please. Jo, koukneme se. Ne, počkej. Gogoman 15. Kapitola 15, to vypadá jak z té mafie. Já jsem se díval na Google, já jsem perlivě koukal na Google. Gogo, jestli to ještě. Vítám na můj level, Gogo. Doufám, že to vyhraješ. Takže nějaký primitiv. Tam byla mina. Hele, počkej. Tvoje kopie jich zničích. Ale proč tam nedali děťátka kopie? Morbič. A sakra. Už vím, proč jsem měl zrychlit. Dobře, doufám, že vyhraješ, Gogo, dáme si to znovu. Tak tady jsem zničil. No ano, zničil jsem je sama drasticky. Tady musíme trochu zabrat, jako. Teď zabereme. Začneme šlapat, zabereme, hej jo, dáme kamení a ty, co nejdou, nedohrajem to prostě. No, tak zkusíme, jestli se nám to nekousne. Dáme Gogoman TV quiz. Loading level. A tady, jak jsem to hrál ten level, tak tady se píše. Preto se to volá kapitola 7, kapitola 15, lebo
to je z Mafie 2 a je to můj kapitol 15 level. A dáme si znovu mrčí střih. Teď. A to byl znovu, máme stříhavý stříh. No prostě. Tady je třeba od Free Killerko i Free Killerkoš 16, jo. A zase si to zahrajeme. Be Free Killerko 616 Gogo Quiz. Z jaké hry měl Gogo první díl? No, to ví přesně každý. Minecraft. No. Ako sa volajú Gogovi psi? Maggie a Agáta. Víte, já mám Goga zmáklého. Ne. Měl kolko účet? 2 roky. A dohrajeme to. A toto byl poslední díl. Zdaž Bůh.